My jsme připravili v ateliéru Nových médií jedna projekt pro pop-up galerii AVU, která se přesunula z hlavní budovy Akademie výtvarných umění na Žižkov do bývalé Drdové galerie. Náš projekt představuje společně práce bývalých absolventů, absolventek ateliéru, společně se současnými studujícími, kteří v ateliéru jsou. A je vlastně založen na takovém jednoduchém principu. Požádali jsme bývalé absolventy, absolventky o to, zda by byli ochotní vystavit nějakou práci v médiu pohyblivého obrazu. Podařilo se nám shromáždit 21 videoprací, které všechny tady prezentujeme. A z těchto 21 prací, tak si současní studenti a studentky ateliéru, tak každý vybral jednu, na kterou nějakým způsobem reagoval. Ta výstava se jmenuje Oxygen a my jsme vyšli z toho, že jsme při inventuře a stěhování ateliéru z důvodu rekonstrukce budovy, tak našli jeden historický Oxygen počítač, což je počítač, který vyráběla dnes už zapomenutá firma Silicon Graphics, která v 90. letech vlastně přišla s řadou na svoji dobu velmi, velmi výkonných počítačů, který dokázali zpracovávat obraz a na těchto počítačích třeba vznikaly první triky do Jurského parku. Ty jako velký hollywoodský produkce, jak používali tady ty stroje. Tyhle stroje tak byly dva v ateliéru. Studenti na tom tehdy skutečně v půli 90. let jako pracovali. A my jsme ho vzali vlastně jako takový centrální mozek té výstavy, respektive té historické části výstavy, která právě souvisí vlastně pak s těma historickýma videama, které jsou tady vystavený jako k vidění v tom televizoru. Druhá část výstavy, která je jako ryze současná, tak to je část, která obsahuje práce současných studentek a studentů ateliéru, kteří si vybrali jedno z těch historických videí a nějakým způsobem na něj zareagovali. Nikoli nějakým jako otrockým vlastně překlopením do současnosti, ale obvykle si vybrali nějakou jako obsahovou část nebo nějaký pocit, třeba, který z toho historického díla je cítit. A my jsme ten projekt nějak zpracovali vlastně před Vánoci minulého roku a už v lednu vlastně, když jsme se dozvěděli, že bychom měli touto výstavu zahájit vlastně provoz galerie, tak už to vlastně vypadalo jako pandemická situace a čísla jako rostla vlastně, takže nejdřív jsme uvažovali o nějaké hybridní formě a pak už se ukázalo, že vlastně je potřeba uvažovat zejména o té podobě výstavy, která by byla vlastně možná velmi jednoduše řečeno pro kolemjdoucí, kteří se mohou dívat výlohami vlastně dovnitř. A součástí té instalace tak je Wi-Fi lokální. Pokud se tady člověk jako na ní připojí, tak ve svém telefonu tak vlastně může sledovat nějakou extenzi té výstavy, ale jenom vlastně tady v okolí galerie. To znamená, že i tady vlastně pro tuhle část tak je potřeba fyzicky vlastně k té galerii přijít a vidět jí. Takže taková jako forma, kdy něco je k vidění v elektronické podobě, ale jenom vlastně v rámci nějakého velmi blízkého okolí té galerie a něco je vidět skrz výlohy a tu instalaci, která je uvnitř.